Tak, dneska si ukážeme dále, jak si zaregistrovat, případně co všechno potřebuju, abych si udělal kvalitní web. Tak první věc určitě je registrace domény, neboli vlastně adresy na webu, která vlastně se píše, že do této části v prohlížeči. Takže doména neboli webová adresa je strašně důležitá, nejenom, že by neměla být příliš dlouhá, ale neměla by tam být ani pomlčka, zkrátka nic rozšivého, co potom by mohlo dělat obtíž vyhledávačům. Já jsem si tu připravil takové 3 poskytovatele, které si myslím, že během těch let můžu jen doporučit. První z nich je Český hosting. Vlastně vy u hostingu musíte respektovat několik pravidel, nebo měli byste se zabývat tím, jak je ten hosting kvalitní, jakou má zákaznickou podporu, jestli třeba vám pomůže i o víkendu, a samozřejmě nejdůležitější je cenová relace a nějaké zálohy, zabezpečení a tak dále. Takže když si tady dáme třeba český hosting.cz, tady bychom si chtěli zaregistrovat nějakou doménu, třeba něco ahoj, tak bychom si mohli dát objednat. A vidíte, že jsou ty ceny velice přijatelné na první rok. Doména je za 160 Kč za rok a webový hosting je vlastně místo, kam si nahráváte ty zdrojové soubory toho webu nebo té aplikace nebo toho e-shopu. Dohromady to dělá cenu celkem 860 Kč bez daně, což je teda okolo 1000, což si myslím, že stejně za to, jak je český hosting kvalitní, si myslím, že to je naprosto v pořádku. Další je Vedos hosting, jo, což je vlastně kousek od nás na Hluboké. Jeden z nejlepších hostingů, taky můžu jen doporučit, tam ta cena je malinko vyšší, ale vidíte, že zrovna teď mají cenovou nabídku. Jo, takže tady si můžete podívat. Web hosting no limit 20 Kč za měsíc. Jo, takže tady teď určitě bych využil velké slevy na hosting. A třetí, který je teď velice populární, tak je hosting, kde si můžete koupit samozřejmě doménu, hosting i zajímavé balíčky, je WebKity, kde já mám také své služby. Když se podíváme teda po té, co zakoupíte tu doménu, tak která se taky pohybuje, mám pocit, okolo 1000 Kč i s hostingem, tak si tady potom můžete opravdu všechno zakládat. Máte tady e-mailing, e-mailové účty pro klienty, máte tady subdomény, domény, máte tady aplikace, které můžete na tu doménu během pomocí jednoho kliku nainstalovat, takže opravdu velice bohatá nastavení. Máte tady FTP locker, jo, máte tady různé nastavení, možnosti, jo, dělat i nějaké mini aplikace a tak dále, takže doporučuji vlastně i tu stránku WebKity, ale jak říkám, záleží na vaší cenové relaci a na tom, co na té doméně, případně na tom hostingu, kde potom nastavujete různá práva, PHP, skripty a tak dále, tak co všechno tam chcete dělat a nedělat. Takže tak.